No, já jsem to viděl. Tak přátelé, další z příjemných povinností si můžeme odškrtnout. Co se týče maturitního plesu, šerpování máme za sebou. Máme za sebou projev zástupců škol, tanec s rodiči máme za sebou. A co takhle do maturitního plesu ještě patří je půlnoční překvapení. Ale jelikož je teprve 20 hodin, tak na to půlnoční překvapení se samozřejmě budeme muset ještě 2 hodiny počkat, protože jinak by se bude dalo říkat půlnoční překvapení. Ale, aby vám to lepilo ty 2 hodiny, tak my jsme si pro vás nachystali ještě jedno veliké a velkolepé překvapení. Když se tak koukám do sálu, tak napříč generacemi nevidím člověka, který by ho ten muž, kterého za malou chvíli posunul jsem na pódium, neoslovil. A nemyslím jenom vás tady v sále. Je to člověk, který oslavil 40 let na scéně, je to zlatý slavík z roku 1982, je to hvězda československé pop music a teď už je to jednoduché. Je to Miroš Birka!